Kristýna Lechnerová po porážce ve finále mistrovství světa juniorek 4-5 po nájezdech se Švédskem. Kiki, jaké jsou teď v tobě pocity? No, nechci být sprostá, ale jsem teďka fakt jako na nic. Myslím si, že jsme odehráli dobrý zápas, ale prohra ve finále ještě na nájezdy vždycky hodně bolí. Jak jsi to utkání viděla ze svého pohledu? Myslím, že první třetina se nám moc nepovedla. Myslím, že tam jsme byli hodně nervózní, ale vlastně druhou i třetí třetinu jsme vyhráli a zlepšovalo se to každou třetinu a je škoda, že jsme to nedotáhli do vítězného konce. Jak už si to zmínila, první třetinu jste prohráli 0-3. V čem vám tam Švédky dělali největší problém? Těžko říct, já už si moc ty góly nevybavuju, ale myslím, že to bylo hodně to jejich dohrávání na střed a my jsme tam pozdě dostupovali a oni to dokázali využít. Ve druhé a třetí třetině jste ale Švédky začali přehrávat, projevilo se to i na golech, kdy se vám podařilo vyrovnat. Co jste změnili ve vaší hře? Tak šatně jsme si řekli, že finále mistrovství světa se může hrát jednou za život, takže se nemáme na co šetřit a šli jsme do toho po hlavě. Utkání potom dospělo do prodloužení. Měli jste tam hodně šancí, dokonce jednou zvonila tyč. Co chybělo, abyste se stali mistryněmi světa v tom prodloužení? To by mě taky zajímalo, co chybělo, ale asi milimetry, no. Následovaly samostatné nájezdy, to už je loterie. Jak jsi viděla ze střídačky a vlastně i ze hřiště? Tak jak si řekl, je to loterie, bylo to 50-50 a myslím si, že rozhodla jako psychika. V utkání si byla vyhlášena nejlepší hráčkou, jak se tobě osobně hrálo? Myslím si, že jsem tady odehrála i lepší zápasy, ale vždycky to může být horší. Kdybys měla teď zhodnotit celý ten turnaj, poprvé v historii jste se jako ženský tým dostali do finále mistrovství světa. Prohráli jste pouze se Švédkama, ve finále to bylo na nájezdy. Jak ten turnaj hodnotíš? Tak teď hned po tom prohraném zápase je hrozně těžký to hodnotit, ale myslím si, že postupem času to budeme hodnotit jako hodně pozitivní a vlastně přepsali jsme historii a jsme první, kdo to dokázal. Kiki, děkuju moc za rozhovor a gratulace ke krásnému druhému místu. Děkuju.